To mě teda ještě zajímá, jak je venku. Ale už slyším, že asi prší. Na fanu, co? No. Ono prší na Vánoce. Ten je tak hezký. Já ho jdu rozsvítit. Tak teď je momentálně 9:30, mamka ještě spí. A myslím si, že vedle i Zuzanka spí, protože jsme šli docela pozdě spát. Jsme trošku nestíhali, dělali jsme do večera salát. Já si myslím, že jsem asi jako jediná vstávala v 8 hodin. Takže od té doby jsem si hrála s Brooklynem, koukala jsem na pohádky, dostříhávala jsem video. No a teď se půjdu asi převlíknout z mýho pyžámka. Já mám pyžámko tady s medvídkem Pooh, takže se půjdu převlíknout do nějakého asi svetříku. Venku je docela tak jako, že není tam zima, ale tam takový to pochmurný počasí a prší tam. Teda ráno pršelo, teď nevím, jestli ještě prší, ale tam mokro. Takový počasí, který fakt na Vánoce nechceš. To jsou moje vánoční papuče. No, hezký Vánoce. No, teda ty jsi vítací. No, aho. No, to je radosti. No, nestar. No, ahoj. No, čau, Mráčku. No, Ježiši. Veselý Vánoce. Ahoj, ty už jsi krásná, Mráčka. Tak už se zbudila i Zuzanka a přišla k nám. What a dose! Tuhle vánočku dělala prosím pěkně vlastnoručně Zuzanka. Vypadá hrozně dobře, už se na ní těším. Ale čekáme na mámu! Ty nožičky na tady, jak mluví. A má hrozně dlouhý nožičky, když je na krátko. Já jdu pro babičku. Ježiš, jak jsem si to obula, ty boty, co to je? Tohle je taky pravá, tak to ne? Tak jsem to chtěla. Tak já teď přecházím vedle a jdu pro babičku, protože budeme všichni společně snídat. A ještě jdu i pro vajíčka, protože jich máme málo a budeme si dělat k snídaní velkou prostě snídaní. Bude tam všechno od vánočky, po vajíčka, po avokádo, po pomazánky, prostě máme velkou snídaní. Tak jak jiní lidi držejí půst, tak já naopak v tenhle den prostě jím všechno, potřebuju ochutnat všechno, cukrový, kafíčko, všechno musí být, takže tak. My se vždycky jako hodně nasnídáme, pak jako přes den moc nejíme a pak si dáváme tu večeři. Bramborový salát a tak, takže. Čau! Čau! Lánko! To mi to nějak sluší. No jsem si umila vlásky a vybyla hezká. Už se mi to podařilo takhle udělat. Vidíš to, už to mám sama. No? No pojď a babičko. Pojď sem. No jo. Tak mám tady rozdělaný teď kafíčka, který dodělám. Vajíčka jsou uvařený. A čírka je připravená k snídani. Ahoj, hezký Vánoce, všechno nejhezčí, jak máš zase nejhezčí štědrý den v životě. Každý je novej, jo, ať se ti to líbí. A moc jsme rádi, že tě tu máme. Já taky. No, to je naše holka, víš? To je naše holka. Ukaž se, mami, ukaž se. No. Mama má ty ruce, protože má nalékovaný nechty. To je to sluší. No. Ještě potřebuješ nějaký papučky. Papučky, vy? No, takový. Já mám takový, ty piškotky takový, ty. Mm-hmm. Mm. Tak jdem papat. Čírka ta už u mě dělá, že mě má ráda. Tak tady máme vánočku, raklet, rajčátka, pomazánku, avokádo, kafíčka, máme úplně všechno. Všechno máme. Takže jdeme snídat. Ty, ale ona sleduje jenom ruce tvoje. Ruce spadí, no, aby jestli tam něco má. Jestli, podívej, co dělá zvuk. To je úplně vyšílená. Úplně vyšílená. Oba dva tady škemraj, chtějí papat. Nechceš papat? Pustíš mě. Chceš papat, vej? Pustíš mě. No, podívej, Ani. Ona mě nechce pustit, takže. Ono neuhne. Je tady malý update dnešního počasí a to je to, že právě teď začaly padat malý bílý kroupičky. Což je skoro sníh, takže jsem fakt nadšená. Hele.
Jelikož za chvíli přijede taťka s Aničkou mě pozdravit, popřát štědrý den a přehodit mi nějaký ty dárečky přes plot, tak jsem jim šla zabalit tady cukroví do tohohle toho úplně rostomilýho domečku. Tohle je úplně dokonalý. Já nevím, kde to babička vzala, ale bylo to jakože v obalu z Chiba. A jsou to tyhle ty papírové krabičky ve tvaru domečku s otvíracíma okýnkama na cukroví. Tohle je asi ta nejrostomilější věc, kterou jsem kdy viděla. Koukej, jak je to tam vidět. Teď jsem u babičky a jdu teď připravit mojí mamce a babičce táci s cukrovým ke štědrovečerní večeři. To vždycky máme tradici, že když se pak najíme, tak pak si dáváme cukroví a my to vždycky musíme hezky vyskládat do řad na tácek. To je taková naše každoroční tradice, takže to jdu udělat. Tady je takhle tác mojí mamky, tady je tác mojí babičky, na to jsem dala ubrousek, aby to bylo hezký, máma má takový zlatý krásný tác. Vím, že je z H&M Home fakt krásný, doporučuji, na cukrový fakt krásný. Líbí se ti to? No strašně, ty perničky, nádherný. Ty perničky jsem na to jenom položila, že je dáme na stůl jo, jako pro štěstí. Jo, je krásný. Jo. My jsme napekli cukrový. A hlavně všimně si něčeho, tohle dám mimo. No. Všimně si, že ty druhy se nám neopakujou. Ne, no já to my vím. Máme přesně 7 druhů cukrový. No to i víc ne. Ale máš to krásný. No, dej tam i to. To je hezký. Počkej, já ho tam yeah. Tak. To je hezký. Domeček svítí už, tady svíčka. Brooklyn už se připravuje na Ježíška. Na Ježíška, protože budeme slavit první Vánoce spolu. To je hezký. No. Jsem si pustila na YouTube, jak skládat ubrousky a bylo tam top 5, tak jsem si vybrala tady ty látkový. Ježíš, já si toho nevšimla, to je hezký. Jsem našla na YouTube. Ale to je strašně hezký. No, líbí. Jsi šikovna. No, já pomalinku za chvilku zapálím. Takže ty jsi našla na YouTube tutoriál, jak složit ubrousky. No, ty látkový. To je hezký. No. Takhle to vždycky každý rok děláme, že vlastně mamka to tak různě poskládá po stole a máme to tak nějak jako pro štěstí, že ty prvničky moc jako nejíme, ty máme spíš pro radost. Teď. Mhm, jsou nádherný. Teďko už se začíná pomaličku, ale jistě stmívat. A my máme v plánu vyrazit tady s Brooklynkem jenom po písnici kousíček ho vyvenčit, aby nebyl pořád jenom na zahradě. A potom ho hodíme domů a pojedeme autem pro betlémský světlo a na hřbitov za dědou. Rozsvítit mu tam svíčku, to bude jenom taková rychlovka, pak přijedeme domů. A vlastně už se pomalu začne připravovat večeře, takže se to blíží. Ježíšek! Úžasná situace, kdy tady jsou tři nějaký zlatý retrievři a Brooklyn tamhle schovaný u toho auta a bojí se jich. Pojď ty. Pojď. A jdeme tady. Tak teďkon jsme dorazili ke Konratickému kostelu, kam se jdeme pro betlémský světlo. Letos jsme se dohodli, že nepůjdeme na omši. Ano, jsme ostudy, ale říkali jsme si, že budeme odpočívat a vezmeme si betlémský světlo pro dědu na hřbitov a k nám domů. Takže budeme potom zapálit svíčku a tak. My jsme si šli teďkon pro betlémské světlo, tady máme v lucerničkách. Jo, no a Zuzanka říkala, že se bojí ohně, že nechce to světlo brát, takže mamce podrží kabelku. A ze Zuzanky vylezlo, že si myslela, že to je jako nějaký plamen velký. Táborák. Takže, táborák. Jdeme tady na hřbitově, všude tady svítí svíčky, což je hrozně hezký, že takhle lidi vzpomínají. A jdeme na dědův hrob zapálit mu svíčku. Tak mamka je nadšená, že tady přežily tyhle dvě svíčky, které jsou na baterky a že je nikdo neukradl, protože se často stává, že ukradnou. Jsme doma, tak jdeme pro babi. Ona nám trošku záslo, ale to nebudeme nikomu říkat, my to zapálíme za pikem a řekneme, že je to betlémské světlo. Tady takhle prosím pěkně můžeš vidět mojí práci, ano, jelikož jsem vegetariánka, tak já mám smažáky a mamka bude mít lososa a babička taky. Tady máme bramborový salát. A ten se dozdobí ještě.
a musíme dát žabiaka a tak. A já se teda musím jít ještě oblíknout, ještě vůbec nevím, co jsem na sebe, asi se ten zelený svetr, nevím. Spíš se jdu hlavně namalovat, já bych si chtěla udělat jako nějaký jako easy make-up, ale dát si třeba tu červenou rtěnku, abych byla trošku vánočnější, takže jdu se oblíknout a namalovat. Tak už jsem oblečena, jsem nevím proč celá v černém, mám černou košili, černý kalhoty a chtěla jsem se dát červenou mašli, ale prostě nejvíce mi k tomu hodila tato černá mašla, tak jsem jak kdybych šla na pohřeb, ale přijde mi to takový sváteční, že je to hezký, ta červená mašla prostě tam moc zářila. A tady mám takhle v tomhle s tom sebou nějaký ty šminky, tak si udělám jenom nějaký easy make-up, je to jenom prostě k té večeři, aby to bylo takový svátečnější, takže si jdu jenom jako udělám make-up, namalovat vlasy a dám si nějakou rtěnku, takže tak. Tak hotovo, jsem namalovaná, mám jenom řasenku nějaký, jsem si udělala hnědý stín, jenom takovou rychlovku a červenou pusu, taková klasika. Takže můj outfit vypadá prosím pěkně tak nějak takhle, ty porožky, to je fakt dobrý. Každopádně mám kalhoty, černou košili a černou takhle mašličku. Tak a já jdu teď dolů, protože už se tam připravuje večeře, tak ať to stěnu. A sluší ti to. Jú, to je hezký. Ahoj, babi. Ahoj. Tobě to sluší. Úžasné. A máš i perly. Wow. On už přiletěl, Ježíšek. No a jak? Podívej se. Mamka rozlejvá proseko. Brooklyn už je určitě připravený na véču. Já naložím i tu polívku a popřejem si už i s polívkou a připijem. Je teplá dost. Je, děkuju. Tak my už jsme ready tady na naší štědrovečerní večeři. Máme tady no už. Ono je teď přesně 8 hodin, takže. A teď jdeme jíst jako první chod zelňačku nebo kapustnicu, jak je na Slovensku známo, to je prostě náš slovenský zvyk. Tady máme takhle bramborový salát s naším žabjakem. A potom a my k tomu budeme mít se Zuzankou smažáka a babička s mamkou budou mít lososa. Takže já už teď vypnu kameru, protože si chci užít tu večeři v klidu, tak jenom, aby si věděla nebo věděl, co tak nějak jako budeme papat. A až budeme totálně přežraný, tak se zase ozvu, pokud to zvládnu zapnout tu kameru. A první, než si připijeme, tak si na tyhle oplatky kápneme trochu medu a uděláme si křížek na čelíčko a popřejeme každému štěstí, lásku, zdraví. Což je slovenská tradice, no a tady opět. Je ten medík. Štěstí oběma s tím, štěstí, co si dělají v té práci, konečně. A ten med tady nemáš ve vlasti. Ne, to se dělá jedna várka medu a třikrát křížek. Tam přidáváme větší a větší vrstvu. Jako přes to dole. Mamčo, hezky se zoblíkla, sluší ti to. Ty perličky jsou hezky, co k tobě pasuje. Tak konečně babička dojedla, zase toto samozřejmě zdržovala, jak nejdíl mohla. Je 20:50. A kvůli tobě. A my až teďkon v 9 půjdeme rozbalovat dárky. A kvůli mě, vidíš to? Takhle nebudu dělat, že mi není líto, že jsem přišla o sám doma, ale já se opustím zítra, protože zítra se mě druhý Vánoce s Ejemkem, takže. A jo, máme stejný mašle, Zuzanka má černou. Jo, ty jsem tam dala to. Ty jsem tam dala. Ne. Zuzanko, koukni na mě. Dej to, dej pryč tu ruku. Ne. Dej pryč tu ruku. Já to vidím. Bez komentáře. Ta přilepená, ten pramen uprostřed čela přilepenej. Tady u těchto jabelek mám jistotu, že jsou vždycky. A teď tam nebude, že jo? Mě to je úplně jasný. Tam bude jenom třeba zadek. Tak co? A je tam! Je tam! Můžeme jít rozbalovat dárky? Na, Brooklyna, na. Tadle je tvoje, na. No, co to je? To a ještě najdeme. Co to je, Brooklyna? Pojď sem. Pojď sem, pojď. A ještě má tady no, co to je? Tadle ještě jeho taky. Co to je, Brooklyna? No, co to je? Mám ti pomoct to držet, budeš trhat. Tak trhej. Ježiš, to je krásný. Tak, trhej. Tak, no, šikula. Trhej. Co to tam má? To je těžký rozbalit ten dárek první. No. Šikula. A.
to je pro mě. Janičky. To je, pardon, ale tohle dostala babička, tohle dělala ručně Zuzanka. Ježiš. A ono to ještě není vidět, jak je tady tma, ale to je tak krásný. A můžeš hádat jednou, co to je? Jo. Taky jako kreativně zabalený talíř, tak kdybys nevěděla. Tak jenom se zakousla si i do toho, co neměla. Ježiši, co to je? Tady je od Zuzanky dárek a je tak krásně zabalený. To máš tak hrozně hezky zabalený. Hlavola, normálně. Teda to já nevím, co to je. Je to anglicky na tom, aha. To na tom. Zuzanka udělala ještě jako dárek. Co to je konkrétně? Řekni to, popište. Obří věneček. To je fakt jako obří věneček? No. Ty krása. Oh, jsi tak šikovná, to je tak hezký. Tak jo, to je všechno, doufám, že se ti líbilo, jak jsme prožili Vánoce a my už teď jdeme mít free time. Jdeme si lehnout na gaučí, jdeme jíst cukroví, jdeme si dát kafíčko, budeme koukat na Lásku nebeskou. Na prostě... salátu. Láska nebeská. Yeah. Ano. Uh-huh. Ano, na Lásku nebeskou. A už se půjdu převlíknout asi jako do něčeho pohodlného, do pyžama a budeme fakt jenom si válet čunky a žrát a koukat na film. To by bylo z dnešního vlogu všechno, já doufám, že se ti líbilo, jak jsme my prožili Vánoce a hlavně doufám, že ty si prožila nebo prožil krásný Vánoce v poklidu, v pohodě a s rodinou, v lásce samozřejmě. No a já se na tebe těším teďkon po Vánocích, ještě udělám teda jedno vánoční video o té, co jsem dostala k Vánocům a pak už bohužel skončí vánoční série a začnou nový videa, klasický videa. No, takže to je za mě pro dnešek všechno, měj se moc krásně a těším se na to zase příště. Ahoj.